Dobrý den, já vás vítám u dalšího videa. Dneska se podíváme na to, jak si nainstalovat DaVinci Resolve Beta 16 bez toho, aniž bychom přišli o možnost používat DaVinci Resolve 15. DaVinci Resolve 16 Beta je nová verze, která nabízí spoustu nových funkcí. Ale riziko je, že je nestabilní a nevíte, jak na vašem systému bude fungovat. Takže určitě doporučuji zatím zůstat u 15, než se to dostane do nějaký třetí, čtvrtý verze té bety a budou vychytaný nějaký mouchy. Ale samozřejmě, mě zvědavost nedá, takže si to chci vyzkoušet. Ale nechci přijít o tu práci, kterou jsem měl z projekty, které mám v 15. Nevýhodou upgradeu provedeného standardní cestou je to, že vlastně se vám převede databáze. A pak již nejste schopni do databáze ani ty projekty otevřít vlastně zpátky v té 15, i když budete downgradovat. První, co musíme, tak je zazálohovat si databázi. Otevřete DaVinci Resolve 15 a ve správci vidíte jednotlivé databáze. Tady ta lokální databáze je databáze, kterou používá dneska DaVinci Resolve 15 a tuhle tu databázi si zazálohujeme. Kliknete tady na ikonku zálohy a objeví se vám, já se dám tady na jiný disk, tak vytvořím si folder backup 15 a do tady toho folderu já si zazálohuju tu databázi. Ano, potvrdím. Tak, hláška o tom, že byla úspěšně zazálohovaná. Další věc, kterou je potřeba udělat, je potřeba si zazálohovat projekt, kterým budu pak pracovat v té 16. Takže export project archive a dám ho do stejného folderu. Je to ten projekt pravopis a já se pokusím, aby mi tady ty všechny projekty zůstaly na té 15. Nyní si vytvořím novou databázi. Já se podívám na tu cestu. Je to přímo v adresáři DaVinci Resolve. Knihovna Application Support DaVinci Resolve. Takže tam já si dám tu databázi, takže vytvořím si novou databázi. A vyberu si ten adresář. Už mám tuhle databázi. Další věc, kterou si udělám, je, že si restauruju ten projekt z té zálohy. Jo, ještě si vyzkouším, jestli mi to funguje. Super, všechno jede. Zavřu DaVinci. Půjdu na stránky DaVinci Resolve, download a já chci Mac OS X. Další věc, kterou je potřeba udělat, je vlastně přejmenovat si ten adresář z DaVinci Resolve. Takže v aplikacích si najdu adresář DaVinci Resolve a ten dám přejmenovat a dám si k němu 15. Potom při instalaci by mě měl vytvořit instalátor adresář, který se bude jmenovat DaVinci Resolve. A to bude vlastně ta 16. beta. Takže jak to tady vidím, tak už se mi ten download chýlí ke konci a začneme instalovat. Jsme tam. Rozbalíme. A namontujeme ten obraz. Tady vidíte Resolve manuál 16, když to otevřete, tak zjistíte, že tam je vlastně manuál na 15 trojku, takže nový manuál ještě není a nainstalujeme, vidíte, instalujeme verzi 16.0.0 beta. Pokračovat, souhlasíme a vidíte, potřebujete 3 GB volného prostoru, nainstalujeme.
Já sám osobně DaVinci používám už od verze 12. A ten program se neuvěřitelně posunul a určitě, jestli s tím nemáte zkušenosti, tak stojí za to si ho vyzkoušet. Je zdarma do 4K a jediná omezení, které jsou v této verzi zdarma, jsou ta, že některé filtry nefungují. Ale pro tu běžnou práci, barvení, export, není problém to používat. Všechna videa na mém kanále jsou vlastně stříhána tady v tom DaVinci. Můžeme zavřít, instalátor jde do koše a podíváme se do Finderu. Aplikace, a jak vidíte, vznikly tady dva DaVinci Resolve. Je tady 15 a je tady vlastně bez označení 16. Otevřeme DaVinci, vidíte, že se otevírá 16, public beta. A zeptá se mi, jestli chci převést tu databázi. Jo? Nemůžu s ní pracovat, tak já dám ano, zupgradeovat. A vidíte, bez problémů otevřu. A mám projekt v 16. 16 zavřu a jdu se podívat na to, když budu chtít pracovat s DaVinci Resolve 15. Když chcete otevřít 15, musíte otevřít adresář a kliknout na ikonu toho souboru. Já si tady vytvořím zástupce a toho zástupce si přejmenuji. A kliknu na něj a vidíte, otevírá se mi DaVinci Resolve 15. To znamená stabilní verze, která není beta, s kterou pracuju. Tak, ještě chviličku. A vidíte, mám tady tu Resolve databázi. Jelikož nepoužívám Red kameru, tak tady ta hláška o tom, protože byl updateovaný ten Red decoder, já to nepoužívám, takže pro mě to je irrelevantní. Kliknu OK a budu pracovat s lokální databází. Jako předtím, jenom abych ukázal, odevřu stejný projekt. A pracuju vlastně se stejným projektem. Takže teď vidíte, mám nainstalované obě dvě verze DaVinci Resolve, jak 15, která je stabilní, kterou doporučuji pro nějakou seriózní práci, tak i tu 16 betu, kterou vám doporučuji na to, abyste si s ní hráli a vyzkoušeli si vlastně ty nové funkce. Takže tohle by bylo pro dnešní video vše. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like, sdílejte a odebírejte kanál. A nezapomeňte kliknout na ten zvoneček, abyste nepřišli o žádná další videa. A já doufám, že jste se zase něco naučili. Naschle u příštího videa.